Již od 15. listopadu do 30. prosince se otevřely brány Polabského národopisného muzea v Přerově nad Labem. To si připravilo speciální výstavu Vánoce v Polabí. Muzeum zasazené do přírody lidem představuje lidovou architekturu a kulturu středního Polabí. Figuríny vykreslují život na polabské vesnici od poloviny 18. století až do první poloviny 20. století. Zajímavostí muzea Přerov nad Labem je skutečnost, že jde o jedno z vůbec nejstarších regionálních muzeí v přírodě na území Evropy. Jeho počátky se začaly psát již od roku 1895. Na počátku stála bývalá kovárna a rychta označovaná za staročeskou chalupu. Zřídilo jej přitom regionální národopisné muzeum. Novodobá historie zde začala v roce 1967. Po tomto roce docházelo k následujícímu rozšíření skanzenu. Aktuálně se Polabské národopisné muzeum rozkládá na ploše 2 hektary. Je na ní přitom 40 objektů lidové architektury, mezi nimiž figuruje 9 chalup, 7 špicharů, 4 stodoly, kaplička a další. Součástí vánočního programu je i jarmark, kde si můžete zakoupit například různé vánoční ozdoby. K vidění je i celá řada betlémů nebo dobové recepty vánočního cukroví. Svoji práci zde představuje i košíkář nebo kovář. Pokud vám bude zima, tak se můžete zahřát svařákem nebo grogem. Pro veřejnost je Polabské národopisné muzeum otevřeno od pátku do neděle mezi 9. a 16. hodinou. Poslední vstup je možný v 15 hodin. V ostatní dny bude krom pondělí otevřeno pro objednané zájezdy. Od 26. do 30. prosince bude otevřeno denně. Dospělé vstupné činí 100 korun, seniori od 65 let, studenti do 26 let a školáci do 15 let zaplatí 50 korun. Rodinné vstupné odpovídá 270 korunám a předškoláci mají vstup zdarma. Skanzen je otevřený i návštěvníkům se psy. Ti ovšem nesmí do vnitřních prostor a musí být na vodítku. Velký psi zase musí mít náhubek. Poplatek za psy činí 20 korun. Michal Kvapil, Tývka, CZ.